Co je? Co je? Někdo zvoní. Jdi otevřít, Urvajs. Ale tatuldo, to není zvoné, ale budík. No tak to řeknu hned, že ano. Hele, nesměj se tak hloupě, ano. Kolik je hodin? 10. Cože? 10? Teprve? Počkej, 10 hodin je pro tebe příliš brzy? Bodeď. Vždyť je neděle. A v neděli se, jak známo, nedělá. Dělat nemusíš, ale umít by ses mohl. Proč? Vždyť já se mil včera. Nemil. Mil. Nemil. Já to moc dobře vím. A jak to můžeš vědět? Zapomněl jsi před odchodem z koupelny namočit mídlo. Ach jo, ta moje hlava. Dřevěná, viď? A proč se dnes musím umývat, když zůstanu v posteli? Prosím tebe, co bys dělal celý den v posteli? Koukal bych se na televizi. Batman, Rambo, Karate Kid, jedno dobrodružství za druhým. To by bylo žůžo. Nerejmcej pořád. A hezky si pospíješ. No jo, to je pořád musíš. Nedělej, nesmíš, udělej. Tak dělej. Já tady zatím uklidím. Je. Tady to vypadá. Je, to není postel, to je pelech tohleto. Šmanko, ty, koho to k nám čertí? Urvajs, běž otevřít. Já nemůžu, myju se. Jo, tak, dočista jsem zapomněl. Dobrý den, paní Kateřino. Dobrý, pane Stejble. Nazdar, Máničko. Dobrý den. Ahoj. A kde máte Hurvínka? Ve sprše. Dobrý den. Ahoj, Kymáni. Ahoj, Hurvínku. Co se ti to stalo? Jsi nějaký bledý? Než jsi nemocný? Ne. Spíš umytý. Podlehl jsem hrubému násilí. Ale Hurvinku, nemrač se. Ale. Je neděle, sváteční den. No právě. Co kdybychom podnikli něco úžasného? No to jo. No? Chtěl bych podniknout nějaké nezvyklé dobrodružství. Chceš-li zažít dobrodružství? Tak si zajdeme do historického muzea v Lobkovickém paláci. Yeah. No, historie, to je to největší dobrodružství, jak známe z dějepisu. No a dějepis je nuda, jak známe ze školy, že jo, Máni? No, abych řekla pravdu, tak já bych radši než do muzea šla na hezkou procházku? Co vy na to, pane Spejble? No, co mě se týká, tak já bych si šel dát něco k snědku. Ale to stačí říct. Jo, tak jo. No, to není žádný problém. Spojíme všechno dohromady. Ano. Půjdeme pěšky do muzea. Jo. No, po cestě si dáme něco na zub. Jo. No, a já vás potom přesvědčím, že dějiny jsou větší nervák než ti vaši Batmani. Tak jdeme. Tak, kudy teď, paní Kateřino? Jen se podívejte. Na naši procházku za historií jsem pro vás přichystala
tuhle tu mapu. Je, to jste hodná. Podívejte se, jestli pak uhodnete, co na ní je. Nějaký park? Nějaký park, teď jsem to chtěl říct. Ale kde pak? Kde pak? To je hysterická... Historická mapa Prahy z 8. až 9. století. No vidíte, děti. To u nás vládli Přemyslovci. Jo. Jak jste to, paní Kateřino, myslela s tou mapou Prahy? Já tady hlen zkoukám. A ať koukám, jak koukám, tak tady na té mapě žádná Praha není. No jistě, že ne. Když panoval první Přemyslovec Bořivoj, tak Praha ještě nestála. Je. A co je tady? Tady tahle ta modrá čára, co se kroutí. To je přece Vltava, ne? To poznám i já. No. A tyhle prťatý čtverečky. To... Čtverečičky. No. To jsou hradiště. Co to je? No, statky, dvorce, kde se tenkrát bydlelo. Je, a tenhle ten čtvereček, to je Václavák, že jo? Ale ne. Ne? Václavské náměstí tenkrát nebylo. Paní Kateřino, já vám stejně řeknu, to musela být tenkrát pohodička. Myslíte? No helejte, jen si to představte, jo? No. Žádní turisté. No, to je pravda. Žádné stánky se suvenýry. To je pravda. Jenom ticho. Jsem tam žblůk, ryba v řece. Jo. Auta nesmrdila. No. Telefon, ten taky nebyl. Ne. Ani mobil. Taky ne. Snad jen ti radci tady létali stejně jako dnes. Jo. Takové Praze, to by se mně bydlelo. Jenomže, pane Spejdle, v té době, o které mluvíte, se toto místo nenazývalo Praha, ale Mezihradí, rozumíte? Praha se říkalo nejprve jenom Hradu nahoře. Teprve později se to jméno rozšířilo i na Podhradí. Ale jak vůbec naši předci přišli na to jméno Praha? No, to je zajímavý. Hurvinko, to dostalo to jméno proto, že se začalo budovat na Prazě. Na čemže? Cože? No, na Prazě. Tak se tehdy říkalo sluncem vyprahlému místu. Taky už mi vyprahlo. Chtělo by tu svačinku? To není žádný problém. Už jsme v cíli. Jsme na Hradčanech. Dívejte, restaurace u Oldřicha a Boženy. No, je jako na Zavolanou. No, povídáme si o středověku a tady před sebou máme restauraci pojmenovanou po českém knížeti a kněžně. Pojďte už se najíst. No. Třeba ochutnáme něco z tehdejších laskomin. Hurá! A výborně, dáme si nějakou dobrou baštu. Podíváme si, co si tenkrát jedlo. Tady je jídelníček, tak co pak si dáme? No, Coca-Cola, juice, tonic, čaj, káva. Ruská vejce. No počkej, ukažte. Hlejte tady. No ano. No jo. Příliš dobové to jídlo teda není. Ale co se dá dělat, hlad je hlad. Tak co bysme... Tady. Mysli. Máničko. Co? Chceš k snídani mysli? A po ránu zobat zrní. Jsem snad slepice. A nejsi? Jo teda, babinku, ať si toho nechá. Urvajs, mírni se trošku a vybírej. No hele, tady objednám ti obložený chléb, ne? Ne, já chleba nechci. Ale Hurvinku, chléb se jíst musí. A proč?
Přece proto, aby si vyrostl, ne? A proč mám vyrůst? No, abys dospěl, ne? A mohl jsi jednou sám vydělávat na chleba. Jenomže já chleba nechci. A tak počkejte, počkejte. Co ty, Máničko? Já si vezmu sušenky a rozdělím se s Urvínkem. To bude bezva. Pane vrchní! Ano, prosím, paclo si přeje. Dvakrát páreček, jak jsme to říkali, dvakrát čaj a sušenky. Službám. Dvakrát páreček. To se teda šoupnem. Tak, tady je čajíček i párečky. Dobrou chuť přeji. Ach, jo. Urvínku, prosím, tebe, nenímraj se v těch sušenkách. Yes. A nemůžu. Ten caj je hokej, opazil jsem si jazyk. No, tak foukejte, děti, no. A zatím si můžeme povídat. Jo. Bábinko, a kdo to byl, ten Oldřich a Božena? No, Oldřich, to byl český kníže. Jestli jsem si to nemyslel. No, a jeho největší zábavou byl lov. Když se jednou proháněl s lovci neznámou krajinou, tak uviděl u potoka krásnou dívku, jak prala prádlo. Jmenovala se Božena. A knížeti se pradlena tak zalíbila, že nic nedbal na to, že není urozeného původu, a vzal si ji za ženu. A tak se prostá vesnická dívka stala urozenou českou kněžnou. To je kariéra. To je krása. Co je na tom za krásu? Teda já nevím, proč s tebou kamarádím. To s Hamáčkem je daleko větší zábava. S takovým třásprdelkou. To máš teda vkus. No, aspoň na mě v poledne, když jdeme ze školy, nevolá. Mářeno, Mářeno, už máš Mářeno, jako to děláš ty. Ale hezky se mě ptá. Slečno, Máničko, mohu vám nést vaši aktovku? Slečno, Máničko, tak si dej bacha a ti s ní nevezme roha. Teda. Děti, nehádejte se pořád. Hurváš, teď, prosím tě, dej pozor, málem si převrhl sklenici. Počkejte, nechte je. To víte, co se rádo má, to se škádlivá. A co vy, paní Katko? Co? Máte takový zasněný pohled. Ano, tak... Na co myslíte? Na to, co vy, Pepo. No, to jo, to máte pravdu. Já nám objednám k párečku to pivečko. Ale no, takhle jsem to zrovna nemyslela, no. Ale jestli dovolíte, tak já bych si raději dala vídeňskou kávičku se šlehačkou. Dobrá, tak jo. Jo, děti, abyste se s námi nenudili, tak běžte napřed do muzea, jo? Hezky si to tam prohlédněte a až spláchnu ten páriček pivečkem a paní Katka si zamlsá, tak za vámi přijdem. Jo, a ne, abyste se tam jenom tak poflakovali. My si vás potom z vašich nových znalostí vyzkoušíme. Že ano, paní Kateřino? Ano. Tak nekoukejte a utíkejte. Hurá! A na nic nesahejte. A jsme v muzeu. Koukni. Středověk. To mě nebaví. Takhle jsem si tu neděli nepředstavoval. No tak nebrblej. A pojď si tu prohlídnout, když už jsme tady. No tak jo. Ale vezmeme to metodou MRK. Což je to? No mrk. Co? Mrkneš vpravo, mrkneš vlevo a přitom nesnížíš rychlost úprku pod 160 za hodinu. Je? Hrvinku, koukni,
Pojď sem, podívej se. Tady je krásná malá harfička. Tady je harfička, tady je flétnička a malička je z toho na větvička. Ale ta flétnička, to je taky fakt moc hezká. To jo, to. No. To jo. Hele, Mani. No, co? Pojď sem. No. Ta harfička tu leží tak po ruce. No. No nebrnknem si na ní. No, hele, počkej, ne, ať tě to ani nenapadne. A jo. Počkej, hele, koukni na tu ceduli. Nedotýkat se. No, no a co? No tak dotkneš se jí a spustí se poplašné zařízení. A nebuď strašpitel. Zkusíme to. Ale ne. Jo. Počkej. Co? Já písknu na flétničku. No. Ty brnkneš na harfičku. Nenaváděj mě. Hele, Mani. Mají tady dokonce i napsané noty. No a co? No přece by je sem nedávali, kdyby nepočítali s tím, že si to někdo vyzkouší. Myslíš? No to je jo. Jo. Zkusíme to. Co? Jenom tak potichoučku. Tak jo, tak já sáhnu jenom na tu krajní strunku. Nic, že jo? No, žádný poplašňák. A když trošku fouknu do flétny, zase nic. Tak hrajem. A dva, tři. Kde je muzeum? Kde to jsme? Ty brďo. My jsme někde jinde. A asi i někdy jindy. Tuhle dvorec, tamhle nic. Hurvinku, tady to vypadá jako na té mapě, co nám babinka ukazovala. A koukni tamhle na toho kluka. Místo na koni jezdí na krávě. Hej, hej. Jedem! Mani, hele, myslíš, že by mě nechal svíst, když mu řeknu? Ne, nikam nechoď. Co když je to nějaké divné kouzlo? Třeba je to jenom přelud. Přelud, jo? Tak běž a sáhni té krávě na rohy. No, ani mě nenapadne. Hele, ty, nech už toho rajtování. Hele, ty, co slova tvá znamenají jinochu podivný v oděvu nevalném. A co máš na sobě ty? Kde jsi nechal boty? Jsem snad panoš, aby v škorních spával. V škorních možná ne, ale ty hadry, co máš na sobě, vypadají, jako kdybys je nosil ve dne v noci, od jara do zimy. Příště se nejdřív podívej sám na sebe, Kašpare. Kašpar jest ujec můj, mé jméno Zrzík Sluje. A já Sluji Hurvínek. Čeho si žádáš, Hurvínku? Chtěl bych se svíst na té tvojí krávě. Tak pojď, ale ruče, kdyby mě můj ujec Kašpar prázdni ti viděl, horlivě by mě sukovicí přežehnal. Už létím. Hurvinku, a to mě tu necháš? Maničko, tohle to je pánská záležitost. Počkej tu na mě a zatím si tu brnkej. Zrzíku, už jsem u tebe. Hurvinku, vrať se. Tak ahoj, Zrzíku. Ahoj. Toť pozdrav býtě má. No, toť. Hele, vytáhneš mě k sobě nahoru, Zrzíku. Vyskoč. Jo, počkej, tobě se řekne vyskoč. Ale já na krávě nikdy nejel. Pán je stavu vznešeného. No.
A kde tedy komoně svého si zanechat ráčil? Co to? Komoně? No jestli tím komoněm myslíš koně, tak toho nemám. A krávu jak bys met. Ale moc rád bych se na ní svezl, kdybys dovolil. Chop se mne. Jo. A šabla! Jo. Teda tady je rozhled. A vezmem to na Santa Fe jako správní kovbojové. Divně hovoříš. Ale krávu jako komoně nepobízej. Musíme tu s ní po obilí dupat a zrní z ní mlátit. Pane, jo. Kráva vyhazuje. Se, z jakého to ubojeho kraje pochází, že mlácení obilí neznáš? Co bych neznal? My na to ale máme mlátičky a kombajny. Ubojí jinoku. Nikomu ně neznáte. Ale známe. Jenže k cestování máme auta, vlaky a letadla. Ty divně mluvíš, divně oděn si, že ty jsi jiného přirození než já. No, teda, jestli jsi opravdu kluk, tak já jsem taky, teda kluk. Já myslím, z kterého rodu vyšel jsi. Rodu? No, matku jsem jaksi nepoznal, leda tak otce. No tak jsem asi rodu, jak si bych řekl, přirození z Pejblovského. Spejbl je můj táta, Taťulínek, Taťulda. Já matku i otce svého, co by robě malé ztratil, a teď jsem ujce svého kováře Kašpara za chléb i vodu. Tak to ti nezávidím. Já chleba a vodu nerad. Raději bych si vybral hamburger a kolu. Mluvíš, jak by se s malvazí dlouho užíral. Tak to ne. Já se neožírám. Pravil jsem, užíráš. Jo, no jo, tak. To jo. Užírám se leda tak nudou. Nerozumím ti. No jo, no je to těžké. Jak ti mám vysvětlit, že ani nevím, jak jsem se tady ocitl. Já nemám ani tušení, v jaké době to vlastně jsem. Hele, poslouchej. Kdo vám tady teď dělá prezidenta? Nevím, co chceš. Kdo vám vládne? Ty myslíš, jakého máme krále? No, to je ono. Právě to jsem měl na mysli. Král Přemysl, mu říkají. Přemysl? Teda, ne, že bych byl v dějepise, kdo ví, jak zběhlý. Ale něco mi říká, že si kolu s hamburgerem asi hned tak nedám. Zrzíku, kdo jen hubou mlátí, zrna z klasů nevytluče. Hurví nechtěl jen na krávě povozit, ujci Kašpare. A zbůh darma chléb náš jíst, to tak. Ale ne, já chleba nerád. Ušuj dolů a oba vylelkové. A dřevo na klápti sekat. A bude-li kdo z vás dvou nezbedný, půjde s bradáčem opuku lámat. To se raději do dřeva pustíme. Bradáč je chlap netrefný a my dva jak nebožáci dřeli bychom u něj. Ale já musím zpátky za Máničkou. Čeká tam na mě. A Taťulda taky a... Ruče, lelkové, než vás s kovářskou tlapou pekelnou popoženu. Ale pane, já... Skřítku, jaký jsi poděsný, ruče, si dřaná ty tobě v malé nalámu. Nechte mě, pusťte mě! Nebesička, jen jsem se tu na chvilenku natáhla na louku a zdřímla si. Už je Hurvinek pryč. Hurvinku, vrať se! Musíme zpátky! Naši na nás čekají! Nic. Jo, možná, kdybych zase zahrála tu písničku z muzea, tak se probudím... Budu s Hurvinkem zpátky a všechno bude jako dřív. Vůbec to nepomáhá? Co mám dělat? Kráva pryč, ten kluk pryč.
a Horvinek jak by smet. Jedeš, že tě pouštějí z domu bez nahůrku. Přišku jednou, kdyby tady byl náš Žerik, ten by ti ukázal, blokáči. Oj, kůže jak aksamit. Hlas barvy medoviny a líce čisté, jak by královna přede mnou stála. Tváře mám čisté, protože se meju. Ty vodou sama plítváš. Sama? Oh. Ale jak tak na tebe koukám, tobě se voda vyhnula oklikou, co? Pravdu díš? Však když mi škrábátko své ráčíš zapůjčit, mé tváře zblednou v barvu uběle. Škrábátko? Žádné škrábátko nemám. Říkám ti, že se meju. O, panno sličná, druhou takovou by sloučí hledal. Mé srdce by na vás chtělo poskočit. To já bych byla radši, kdyby poskočil tvůj kůň a pes a jeli jste svou cestou. Této noci zdál se mi sen, že po slunci východu nejkrajší panu sobě naleznu. A tu je... Teda, tohle kdyby tak slyšel Hurvínek. Poslyš, pusá ti jede, jak DJům z rádia. Ale představit ses jak si zapomněl, co? Jsem Jan z Růže, panoš na dvoře královském. Hleď, v místech, co Praha stojí. Vidíš ty pyšné věže baziliky, vítu zasvěcené? Ty myslíš Hradčany? Tam Věrohrad jest, dvůr královský. Tam sídlí Přemysl Otakar první. Tak kdo? Přemysl nebo Otakar? Náš král dvě jména má. Co? Prvé české, druhé pak z Němec přijal. Proč? To, aby rytířské módě zadost učinil. I my se též brzy zváti budem páni z Rozemberku a nikoli z Růže. A to se nestydíte, když jste Češi? Kdo k velkému světu vzhlíží, jen v jeho čapce do něj vstoupit může. Kdo po opici velké opičí se, jak ona vřískat musí. Jazíček jak nůž. Již spěchám, ať u dvora o tobě zprávu dám. Je, počkej. Ty jedeš nahoru na Hradčany. To se mi zrovna hodí. Nevzal bys mě na Hrad sebou. Sladšího přání mé ucho neslyšelo. Teda, tohle až budu vyprávět holkám ve třídě. Sesednu z komoně a jako Oldřich poženu si tě povezu. Jo, to je ono, no, zrovna u Oldřicha a Boženy na mě bábinka s panem Spejvlem čekají. Sedni na komoně. Až ke dvoru přijedeme, před krále tě uvedu a do služe princezny odporučím. No, na komoně vsednu, ale ke králi nepůjdem. Vytáhnu z hospudky pana Spejbla a společně musíme najít mého přítele Hurvínka. Dvorní dámy nikoli po přátelích, ale po mužných panoších a rytířích vzdychají a okem hážou. A to se ještě uvidí, po kom okem hodím. Jedem! Markétko, švadlenko bystrá. Nač ten spěch, Jane z Růže? Což ti knoflík upadl, či lem tvé suknice nelibě se courá? O, nikoli. Tu za dveřmi čeká panna, na které shledá, že má lepoty, krásy a spanilosti tolik, až dech rychlí se. A co já s ní, mládenečku? Strojné šaty ji ušiješ. A co pak s ní zamýšlíš, mládenečku krásný? Ke králi tu panu odvedu a do služe princezny Anešky odporučím. Ta až do Vídně pojede, co dvorní dámu ji sebou vezme. A já, co její panoš se kolních točiti budu. I ty frejíři, tak ukaž mi ji hvitě. To něco uhlídáš. Pano Máničko, vstup. Dobrý den. Panenko moje nesčastná, kdože ti takové krátké šaty oblík? A vlast tvůj na způsob pážecí ústřih. A co to,
Co to Bůh s námi a zlé pryč, co to na nose máš? To nosíš, aby z bulvy větší měla? A nebo řasy před fukéřem kryla? Šaty mi koupila bábinka v obchodáku. A to na nose? To jsou brejle. I to, k čemu jsou brejle? Přece, abych lépe viděla. A co? Co lépe vidíš? Třeba když se kouknu z okna, tak vidím, jak se země točí. Že točí. Země stojí. Ať koukám, jak koukám, ani se nepohne. Co to breptáš? Vidíš sluníčko? Vidím. No, tak kolem něj se země otáčí. A celá. S tebou, se mnou, s paní Markétou, s Vltavou, Hradem. Fuj, třikrát tvoj. Že ty jsi mi paduchu čarodějnici přivedla. No dovolte. Kdo je u vás čarodějnice? To vy si vyčarujte trochu rozumu. Že se země točí, to přece ví každý mrňou. Ty říkáš ví, já říkám neví. A čím dřív tu nebudeš, tím líp. Ještě mi uřkneš. Ty, mládenečku, spěchej za dveře, abys nepřekážel. A ty se, Ruče, vysvleč, dáme se do šití. No, což je to, mít tak šaty jako nějaká princezna. Potom jsem vždycky toužila. Ale já mám teď na spěch. To já taky. Z Flander mi jemné sukno přivezli, pěkný živůtek ušijené a sukně s dlouhou vlečkou a jako blanket modré šaty budu. Ne, modrá mi nesluší, já bych raději něco do červená. Ale panoš, co si tě přivedl, měl přece blanketnou sukni. No. Kdybys ty červené šaty měla, musel bys i on do červené ustrojit. A výbuch, jestli na novou parádu má, jestli mu v truhlici stříbrňáky zvoní. Tomu spíš cinká na cimbuří. Prý čistá panno sem, lepá panno tam. Kdyby mi takhle řekl Hurvínek, tak se vsadím, že má teplotu. Jo, a ještě ke všemu, ten růžový Honzík... Jan z růže. No, on, no. Ještě ke všemu by si měl nechat šít červenou sukni. Jako nějaká holka. To je takový rytířský obyčej. Jo. Ten, kdo slouží dámě vyvolené, v její barvě chodí. No, tak teda budu mánička blankitná, no. Jo, a našijte mi na šaty hodně korálků. Když už mám být dvorní dáma, tak ať se blejskám. Ale pospěšte si, musím jít hledat Hurvínka. Hurvínku, pospěš. Kovář Kašpar nás na trh posílá. Čuda, je to daleko. Od samé dřiny mě záda, ruce i nohy bolí. Ne, tržiště je za řekou, jen most přeběhneme. Hle, Zrzíku, počkej, co to sebou vlečeš? Jdeme nakupovat a ty už teď máš pytel plný. Až dojdem, tak poznáš, k čemu je třeba plný měch. Hele, já bych si tak rád koupil něco na zub. Hlady šilhám. Půjčil bys mě pětku? Pětku? Tak grošík, či co to tady máte za peníze? Strýc mě na trh bez denáru posílá. A za co chceš teda nakoupit? Za pět prstů. Tak to jdeme na trh krást. Na suchorybný trh jdeme pro ryby uzené. Ty na kupce mluvit budeš a zboží mu vychválíš. A já mezi tím do pytle ryby hodím. Proto ho nesu plný kamení a hader, aby nikdo říci nemohl, že s prázdným jsme přišli a s plným domů spěcháme. Má to strejda kovář dobře vymyšlený. Až na to, že kůži na trh neseme my a ne on. Nehrdli, něco jíst musíme a na krmy... Byť chudou peněz není. R-
Ryby, ryby, v dýmu uzené, v žáru sušené, chutě valné, ryby, ryby. Urvínku, mluv. Jo, jo, jo. Sím, a kolik má taková ryba roku, pane kupče? Co to za divné řeči vedeš, cizinče? Co mi do roku? Což zachoď svoji rybu chci si brát? Za manželku si ji brát nemusíte. Mě jen zajímalo, jestli vaše ryby jsou ještě rybí dorost, nebo už ryby s občankou. Dělej, zrzíku. Už to tvoje ustrojení říká mi, že jsi nějaký taškář, mysli spíše choré. Jo, jo, to jo, mysli choré. To někdy jsem, to mám po taťuldovi. Ale aby mě poslal na trh bez peněz a já musel krást, na to má rozumu dost. Cože jsi to řek? Krást? Pane, pane, toho si nehleďte, divného přirození jest. My ho doma jen z outrpnosti držíme, sám slyšíte, jak divně mele. Tak, jsou všelijací ubožáci na tom světě. Ryby, ryby! Ono se řekne, krást se nemá. Ale já mám hlad, že bych se o něj mohl opřít. Co pak to může být v té káti? Alespoň kousíček suché ryby, kdybych si tak mohl uždíbnout. Tak mi zase půjdem, pane kupec, a dobře se tu mějte. A rak po mě rak, rav po mě rav, rav po mě rak. A dobře ti tak, ať ti ten klepetník prst ustřihne, co do cizí kádě prsty strkáš. Protože nemám svoji. Hrš, hrš. Zloději, lidi posté, ryby raky krást by chtěli. Jakože se Janek od Káti jmenuju, tu přísahám, že ten zrzavý v pytli moje uzené ryby má. A tento druhý, že mi chtěl tady z té kádě raky ukrást. Na pranýř je uvrcte, páni, a pošlinku parnusu jim dejte. Urvínku, kdo ti poloučil, abys do kádě ruku strkal? No, a kdo mi nakoukal, že jde o trh suchorybný? Živýho a mokrýho raka bych spíš čekal na trhu s mokrorybama. Až stříc zjistí, že nic nenesem a ještě nás na praný připoutal jako klevetnice, čirváče divé. Jak nás připoutali, tak nás odpoutaj. A nebrheč. Co pak jsi neslyšel, že než nás odpoutají, ještě pošilinku pardusu dostanem? To je něco k jídlu? Jestli si v 30 ranách holí libuješ, tak ano. No nazdar. Je, už zvonkem zvědavé svolávají, by se našemu utrpení smáli. A to dostanem na holou? Holí, na holou. Jau, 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 jau. Au, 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 au. A 10. A 11. 12. 13. Jau, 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 au. Jau, au, au, au. 28. 29. 30. A mám ze zadku faguly. Kdyby jsem to byl věděl, tak by jsem sem nechodil. Zlatý domov, zlatá škola, zlaté domácí úkoly. Máničko, kde jsi? Ráda ti oznamuji, drahá Máničko, že spojíš o daně svůj život s mým a následovat ti mě budeš do Vídně. Milá Aneško. Princezno Aneško. No tak tedy, milá princezno Aneško, jestli se mi podaří zatelefonovat bábince, tak by mě snad na den, na dva
do Vídně pustila. O, den, dva, pět dní jen pojedem. A kolik roků pak ve Vídni zůstanem, to nikdo neví. No, no, zdar. A co tam ráčíte tolik let dělat? Budou mě tam vychovávat. Abych se mohla vdát za Jindřicha, syna císaře Fridricha II. Jen považ, já, Přemyslovna, a až k římsko-německému trůnu mám vystoupat. A to se chcete tak mladá vdávat? Ale já už jsem s Jindřichem zasnoubena. Ty? Teda vy? V 8 letech. A proč ne? Můj bratr, králevic Václav, zasnouben byl, když mu byly 2 roky. No čopec. A jeho kunhutě té švábské 4 léta byly. To aby místo žezla držela chrastítko a na místo královské koruny dudlík. Nesměj se. Sňatky pro nás ne libovůlí, leč povinností svatou jsou. Princezny se vdávají, aby království o nové kraje vzrostlo a bohatství tak rodu jejímu plynulo. Láska, ta až potom přijde. No jo, to. Tak si toho svého Jindříška vem. Měj se ve Vídni hezky a pošli mi pohled, jo? Já, princezna Aneška, ti nařizuji, že se mnou musíš jet? Už jen kvůli tady tomu zde. Kvůli Brejlim? Co s nima pořád všichni máte? Skázali očvadlen, že jsi s nimi viděla zemi se točiti. To jistě i na hvězdy dohlédneš a do širých budoucností. Takovou dvorní dámu potřebují jako... Princezny říkávají jako sůl. Jdu k otci a oznámím mu, aby tě mou první průvodkyní učinil. Zrzíku, jo. Už si můžeš lehnout na záda. Zkusil jsem to, ale jen se můj zadek se s námou potkal. Oh. Jak by mi do rány sůl sypali. No. Raději si na břiše ustelme. No to jo, to se lehce poví, ale mně se můj frňák pořád boří do ovsa, nemůžu dýchat. Zříku, co se to děje? To jsou fanfáry z hradu. Hlasatel nám co nového oznámit ráčí. Novida? A já myslel, že rádio jsme vymysleli až my ve 20. století. A oni si ho zavedli už páni Přemyslovci. A jak šikovně. Nemusíš si kupovat noviny a brýlit do nich. Jenom si pěkně vyčistíš uši a šup. Noviny vlezou až za tebou do postele. Jo, to by se taťulínkovi líbilo. Takovýhle servis. Haló, haló! Všem urozeným rytířům kol Prahy se nacházejícím. Náš vznešený panovník toto veznámost dává. Já, Přemysl Otakar první, se chci požehnati se svojí urozenou dcerou Aneškou, kteráž to v brzku za svým snoubencem Jindřichem se vydá. K poctě její se na kolbišti pánové urození v rytířském klání o věnec princezny utkati mohou. Taktéž své síly změřiti mohou i v boji o věnce dvorních dam, které jí do Vídně následovati budou. A to... O věnec pany Kunhuty, Barbory, Markéty, Máničky. Zrzíku, slyšel jsi? Řekl Máničky. Konstancie, slovutné Blaženy. Máničku posílají do Vídně. Já musím okamžitě nahrát. Kdo křičí, rychlejší nebude. Zpět zalehni, neb nepustí nahrát každého. Ale... Rytíře pustit musí. Sám si to slyšel. Však nejsi rytíř, ba ani panoš, ni páže. Tak to se teprv uvidí.
Rytířovatějšího rytíře, než jsem já, váš pan král v životě neviděl. Což tě smysly má mý? Kde vezmeš přilbu, brnění, dřevec a meč? No tak to ti hned prozradím. Mám totiž bezva plán. Kdo nás poslal krást? Přece můj ujec kovář. A na čí zadky se na pranýři hole podepsali? Na naše. No vidíš. A kdo ani nepípnul a neřekl, to my ne, to náš pan mistr nás poslal. My? My? Nevinátka ubohý. A stříčkovář si vesele buší do kovadliny, jako by se nechumelilo. Ani kus žvance nám za to nedal. Usnout nemůžu, jak se mi žaludek hlady kroutí. Za to nám teď tu službičku pěkně vrátí. Blouzníš, hurvínku. Jen slovo promluvíme, on řemen popadne. Neboj, taky mu nic neřeknem. To sám ďábel mu jeho špatnost spočítá. Vlezu si pod převrácenou káť, co stojí v koutě kovárny. A jen co přestane kovat? Přestan třískat do té kovadliny, ať si můžem v klidu promluvit, kováři. Cože je? Kdože? Ať hledím, jak hledím, nikoho nevidím. Červe pozemský, samotného ďábla, uvidíš jen těžko. A hříšníci, jako seš ty, ti ho navíc neradi vidí. Klekni. Ale já ďábelská milosti. Povídám, klekni. Co ty na mne srámu sem, pane můj? Jsme jednoho černého řemesla. Se vzkazem přicházím, že do raního kuropění peklu propadneš. A za co? Líbí jej odpustit vznešenosti. Za to, že jsi synovce Zrzíka a jeho hosta Hurvínka nutil krást. A tak si je až na pranýř dostal. A ti kluci zlatí o tobě ani necekli, když jim zadky mydlili. O, pane Bekel, slituj se. Svého činu trpce lituji a napravit ho hodlám. Dobrá, dobrá. Tedy za trest vystrojíš Hurvínka jako rytíře, aby se s rytíři na hradě utkati ti mohl. Ale to velké peníze stojí. Vždyť v tom je taky ten fór, kovářičku. Tak čau. Učednici moji, pranýř vám připomínat ji nechci. Neb se vám jistě přisednutí připomíná sám. Leč něco připomenout ti musím. Že jste svého mistra ctili. To určitě. A zbytečných slov o něm na pranýři nestratili. Já se snad samým dojetím rozbrečím. Rozhodl jsem se obdarovat i tuto hosta našeho skvostnou zbrojí, by si pro princeznin věnec na turnaj rytířský zajeti mohl. Je, vy jste teda dobrák od kosti, pane strýčku. Jak já se vám odměním? Tím, že mi rychle zmizí z očí. Sedlej, hoste milený. Ty brďo, ono se řekne sedlej, ale koho? Prosím vás, kde vezmu koně? O koni, ďábel. Kdože to? Chtěl jsem říct si u ďábla. O koně jsem se ani myšlenkou neotřel. Když jsme s Hurvínkem na krávě seděli a on hyje křičel, tak se mi zdálo, že skutku na koni jedem. Počkej. A kde je psáno, že rytíř musí při turnaji sedět zrovna na koni? Kdyby král spatřil, jak se na krávě ke kolbišti hrneš,
Psi by na tě poslal, bys stav rytířský nešpinil. A kdyby přitom Hurvínek na krávu hyje volal a já, co věrný slouha, jeho krávu jako koně vedl a řívu její bohatou do nebe schválil? A kdo krávu vidí, o koni stěží mluviti může. Jak to bylo v té pohádce o nahatém císaři, na kterém každý viděl šaty z Rziku? Ty seš koumák! Vsadím se, že královský dvůr bude krávě chválit hřívu. Panoši z Rziku, sedlej! Hejja, hejja! Šlapej, ztračeno! A ty, Zrzíku, dobře poslouchej. Ať se na hradě děje cokoliv, musím se potkat se svojí kamarádkou Máničkou, kterou jsem po cestě ztratil. A jen se mi to povede, tak skoč na ztračenu a uháněj domů, jako by tě vosa štípla. Jo, a dej pozor, abys cestou nestratil peníze. Jaké peníze? No, přece ty, co nám bude panstvo horlivě strkat jenom proto, aby jsme měli pusy na zámek. Čemu mi bez tebe peníze budou? Ale Zrzíku, co pak chceš celý život posluhovat u kováře a nechat si líbit jeho sukovici? Až vyrosteš, zařídíš se pro sebe. A vzpomeneš si na mě někdy? Určitě. A až budu velký, napíšu o tobě do dějepisu. Ojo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 j
ráně potkávám. Pane hlásný, což nevidíte? Jsem rytíř a jedu se býti o věnec dvorní dámy Máničky. Skrze hledí, spadlé vám do tváře, váš šibalský úsměv nevidím. Zkoušíš mě z vtipnosti, rytíři z Blbákova? Jsem rytíř až z dalekých Davic, nízký červe. Co jest to za podivný kraj, kde řečí tak podivnou se hovoří a na krávě rohaté se s urozenými rytíři bitky vedou? Slouho můj, pane ze Zrsku, slyšel jsi? Opravdu řekl, že vidí krávu? Tak. A zatím před ním stojí jen kůň, váš urostlý. Krávu vidím, krávu. O, tak je to pravda. Já jsem tomu nevěřil. Ale když mi v Arábii tohoto koně prodávali, tak mi řekli, pane rytíři, tento kůň má velikou moc. Kdo jen jednou v životě zalhal, ten místo koně uvidí krávu. Takže vy jste lhář, pane? Já, když se tak líp podívám, no ano, štíhle nohy vidím, i hřívu, krásné uši a to oko jiskrné, o, váš oř jest perlou mezi oři, pane. Já vím, a že jste to vy, tak nikde nevybreptám, že jste viděl krávu. Díky vřele. Ale zadarmo to nebude. Hezky zaplaťte. Rád zaplatím. Tu jest váček. Platí se u kolegy. Slouho, uschovej obnos. A jedem!
Ať vám svatý Jiří, patron rytířů, přeje. To musíme hned králi povědět, aby snad i on krávu neviděl. Ale když ho varovat budu, to jako bych mu řekl, pane, vy jste lhář. Co teď? No, krále tedy vynechám. Však zprávu tuto všade roztrousím a snad se i do královských komnat zavčas dostane. Ne, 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 pane, s vámi se v klání neutkám. To by mi dáma srdce mého, Mánička, se vysmát musela. Jak bych jen směl věnec důkaz to jejího obdivu k mé mužné síle od ní vzíti, kdybych z krávy blázna smetl. Jemene, slouho můj slyšíš? A už tu máme dalšího lháře. No dovolte. Nerad to říkám, ale jste už sedmý, pane. Raději se dobře podívejte. Opravdu sedím na krávě? Více krávou tato kráva býti nemůže. A to byste se divil. Já totiž sedím na koni. A ten kůň má takovou moc, že když se na něj podívá lhář, tak místo koně uvidí krávu. Vy jste lhář, pane. Cože? Já a lhář? No, ti pravdomluvní. Koně viděli. Oh. To samo slunce způsobilo, že jsem na chvíli pouhou oslepl. Ten oca slyčně zdobený, ten erb nasedle a ta hříva jeho skadeřená. Dražšího koně snad Praha ještě nespatřila. No konečně. Mohu-li vás, pane urozený, požádati, nechť mezi námi zůstane má unáhlenost pohledu. Za dva plné měšce budem oba mlčet jak dva hroby. Kdo by svou pověst dobrou nevykoupil. Tu máte. Dobrá. A teď do boje. Bude mi ctí bojovat i s vámi. Oh, pohleďte, jak vznešený kůň. Ta barva. Ten vznosný krok. A ty nožky srny. Pan Jan z Růže má sice koně krásného, leč ten cizí rytíř. A jak řechta ti umí, bojovník arabský. Králi, náš vzácný, princezno, spanilá, urozené dámy. V dalším kole turnaje se o věnec dvorní dámy Máničky utkají. Panoš Jan z Růže s hostem z daleké ciziny s rytířem z Davids. Vpřed! Prý z daleké ciziny? A přitom Davidce jsou odtud, co by kamenem dohodil. A zas na koni ten rytíř jede? Copak se mi zamlžely brýle? Vy taky vidíte krávu? Princezno Aneško? Vidím. A oči mě klamat nemohou, protože já nikdy nelhala. No tak to já někdy jo. Že ale všichni vidí místo krávy koně. Tomu nerozumím. O, rány třevců, silnější hromu. Ale cizí rytíř pevně v sedle sedí. A jak by taky neseděl. Dámy a pánové, pohleďte, jak opět z ciziny se učit budem. Ta cizí móda má škorně se špicí vpředu zdviženou, pročež zobany tyto z třmenů vyklouznouti nedovolí a tudíž ze sedla slétnouti nelze. No, taková novinka na hradě našem. Sám peníz v sázku dám, že již brzy se zobanové boty nositi budou. U rytířů i frejířů. Nebesíčka, koukám po krávě a bot si nevšimnu. Vždyť to jsou Hurvajzovy třeváky. Sláva, Hurvin, jak jsi mě našel, jsem zachráněna. A teď si dej bacha. Panoši z Růže, nebo slítneš rovnou na kebuli. Sláva! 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 Jan z Růže padá k zemi a neznámý rytíř vítězí.
a to již panna Mánička v loži vstává a věncem mává. Hur Weiss, hur Vinku, tady jsem. Teď se skočím. Zrzíku, ty nasedni a rychle upaluj. A vzpomeň si na mě někdy, jo? A kdyby tě ten kovář zase začal půcovat, vlítni potkáč a ďábelsky mu zvedni mandle. Funguje to, vždyť víš. Tak ahoj. Tak dík a ahoj. Máničko, měla jsem poprosit, aby toho koníka podojili. A hned by se ukázalo. Těše, princezno. Ten cizí rytíř už pro můj věnec přichází. Milá dvorní dámo, tvůj věnec nechci. Raději bych si s tebou zabrnkal jeden prýma hit. Já mám flétnu, ty harfičku, tak to můžeme zkusit společně. To bude pro mě větší odměna. O, jak podivné to zvyky mají v Dejvicích. Jak si přejete, milý rytíři Hurvínku? Ráda si s vámi zahraju. Máničko, kam jsi zmizela? O, ten rytíř neznámý snad sám bídný zloduch byl. Však také na rohatém koni nekoni přijel. Že mi tatíčku králi neprohlédli tu černou lest. Teď mi nezbývá, než k Bohu samému se od rána do soumraku celý život modliti a za odpuštění lehkovážnosti své prositi.